Čus, taky vás napadlo se zeptat, co se děje s mobilníma hrama. Kde jsou ty časy zajímavých, dlouhých, akčních a náročných her, jak intelektuálně, tak na trpělivost, tak na přemýšlení, tak prostě na všechno? Tak to nejste sami, protože Vidrail se na tohleto téma zaměřil a zeptal se sám sebe, co se stalo s mobilními hrami. Mobilní hry byly kdysi něčím speciální. Kultovní hitovky jako třeba Jetpack Joyride, Plant vs. Zombies, nebo třeba Naštvaní ptáci. Mobilní hry zažívaly kolem roku 2010 samotný vrchol. A nebo ne? Není to trochu divný? Neměly by dnešní mobilní hry být o stokrát lepší než hry před deseti lety, když se no. za těch deset let technologie vyvinul? Jako de facto by ty hry měly být lepší, že jo? Měly by být náročnější, graficky vymakanější, měly by být víc Řekněme, propracovanější. Jsou výkonnější zařízení, jsou výkonnější telefony. Měli bychom mít hry, které tomu odpovídají. A krát víc. To zjistíme v tomto videu. Jen pro představu, mobilní hry v roce 2023 vydělali 81 miliard dolarů. A 34 tady tohoto zisku tvořila Čína. A pak, že lidi nemají peníze? No, kde okay. je mobilní gaming populárnější jak hraní na kompu nebo konzoli. Takže mobilní gaming je momentálně větší než kdy byl. Proč tedy máme pocit, že ta zlatá éra mobilní her je už za námi? Lidi si doslova kupovali mobily nebo tablety, jenom aby si na nich zahráli Geometry Dash nebo Jetpack Joyride. Váš mladší člen rodiny k vám po každý chodil a ptal se Nemáš na tom mobilu nějaké hry? Je tedy ta doba... Jako, no, nevím. Apple má Apple Arcade, kde má fakt nadupané hry. A pak máš normální hry v normálním Apple Store, nebo jak se ta potvora jmenuje. A tam je to fakt jako většinou dost nezajímavý a dost nutný, ale občas vyjdou zajímavý tituly. A pryč? A nebo to prostě jenom všechno vnímáme jinak? Abychom si na tuhle tu otázku odpověděli, tak to musíme vzít pěkně postupně. Mobilní hry se Zhoršují? Mobilní hry v minulosti byly postaveny dost na jiném systému, než jsou postaveny teď. V minulosti se výváři snažili zmotnit tu nejzajímavější, nejúžasnější nebo nejjednodušší myšlenku na mobilní no. hru. Tula tu a tu šablonu mobilní her jsme mohli vidět už u dnes kultovně známého Snake'a. Já si doteď pamatuju, jak jsem tu hru. Ježíš to byla tak šíleně chytlavá hra a nepustila hrát Snake, Fur dokola. Čím další hadík, tím lepší hrál hodiny a hodiny a to display na Nokia byl o velikosti mýho palce a byl černobílej. Taká Snake je přesný důkaz toho, že na grafice nezáleží, dokud je zábavný gameplay. O několik let po Snakeovi přišlo období takových experimentálních experimentální her. Teď se bavíme o éře Java her. Jo, napište když tak jdou do komentářů, jestli jste zažili éru Java her, protože, guys, to abyste pochopili, tak jste tam prostě museli být. <laughs> v téhle éře se výváři snažili vážně vytvořit tu největší pecku a častokrát vycházely hry jako třeba mobilní verze God of War nebo mobilní Verze Assassin's Creed nebo Rayman nebo dokonce mobilní DeSims. Pamatujete si někdo na mobilní Java DeSims? To bylo úžasný. Vývojáři ale tehdy k těm mobilním hrám přistupovali jako k normálním hrám. Jo, měli sice zjednodušený gameplay a grafiku, ale byly to normální hry. Takže nějaký normální gameplay, jaký byste mohli najít i nějakých starších konzolích, jo, normální struktura misí, dokonce i nějaký ten příběh. Jo, pamatujete si někdo mobilní Splinter Cell, jo? nebo toho God of War, nebo Assassina, ty jo. hry byly banger. No. Jako je fakt, že jednu dobu to šíleně frčelo. Fakt brutální pařby v Javě, úplně neskutečný. A kolikrát člověk chytal strašného rapla, že se mu to nevleze do telefonu. <laughs> Se to stahovalo i z různých časopisů, že jste posílali SMSky, abyste si stáhli tu hru. Ježíš to bylo crazy, vůbec nechápu, jak jak to fungovalo všechno. A nebo ty období, kdy herním hrám totálně dominoval game loft. To bylo, to bylo taky crazy, že každá Živou. dobrá hra byla prostě z game loftu. Tu. To bylo. Wow. Mhm. wow. Mobilní biznis tedy rostl. A s příchodem dotykových obrazovek a mobilních storů se celý ten mobilní herní biznis tak nějak začal měnit. V první fáze byla taková ta těžce experimentální, kdy na mobily byly projekty jako třeba takový to pivo, jestli si pamatujete, anebo, nebo taková ta pistole, jak jste stříleli, jo, sice nevím, jestli se to dá. Jo a laserovej meč, jasně a takovýhle, takovýhle blbosti, jo. To nazvat jako hrama, jo. Pak přišla fáze, kdy si už vývojáři osahali dotykový ovládání a pochopili, jaký hry na to mají dělat. Takže právě přišly hry jako Angry Birds, Fruit Ninja, kámo, kdo nehrál Fruit Ninja v době, kdy to vyšlo? To doslova hráli všichni. Všichni seděli, ty jo, o přestávkách ve škole a dělali. Je, je to logický, málo kdo na mobilu by chtěl hrát nějakou... A Plants versus Zombies, jo, jasný, jasný, no. Uh, tady jako třeba Tower Defense, já jsem měl hodně rád komplexní AAA hru. První, že to může žrát baterku, druhý, že ten složitý gameplay se nehodí na telefony, protože lidi na telefonech většinou hrajou jenom, když chtějí zabít pár minutek svého volného času. A třetí, když hrajete na displeji, tak si zakrýváte velkou část obrazovky, pokud třeba nemáte rozkládací telefon. A finální korunu tomu nastavil Flappy Bird. Hra tak populární, že se jí vývojář dokonce rozhodl jí stáhnout ze všech obchodů, protože neune... Od Flappy Birda jsem viděl tolik klonů, ty různých. Jo, jasně. Jsou tu vlnu slávy a popularity, kterou mu ta hra přinesla. Prostě Suffering from Success. Ten tým je opět definice toho. Ten typek byl Openheimer mobilní her. O několik let později se objevila další kategorie mobilního gamingu, která byla možná ta nejrevolučnější. A to byly hry, které nějakým způsobem propojovaly hru s realitou. Do této kategorie právě patří Pokémon. Go, Ty hry jako je třeba Ingress. Pokémon Go anebo Landlord. Nejhorší ale je, že tenhle ten žánr je možná to nejoriginálnější, co v oblasti mobilního gamingu kdy dostaneme. Jako čekala jsem třeba víc her s tou augmentovanou realitou víc nářezů, protože potom, co jsem viděl Pokémon Go a mě Pokémon nějak úplně extrémně nebaví, tak jsem si říkal, hej tady je jako potenciál, jo. Celá plocha před tebou, celý tvůj reálný svět, může být jedna velikánská hra a nějak jako, mm -mm, nějak, Ticho po pěšině. Akorát teďka do toho zase šlape uh, Apple s tím, že teda na to jdou trošičku jinak s těma virtuálníma brýlema. Protože mám pocit, že ty žánry mobilní her už byly definovaný. Jasný, tu a tam se objeví titul, který je komplexnější. Ale jak už jsem říkal, většinou se jedná o port nějaký velký hry z konzole. Ať už je to třeba Minecraft, GTAčko, Vampire Survival, Resident Evil... PUBGčko, Dead Stranding, Stardew Valley, jo, tě her je tuna. Je to pro výváře další taková možnost, jak vydělat nějaký ty prachystý hry, která už je vytvořena, a zároveň jak tu hru nabídnout lidem, kteří nemají doma žádný počítač nebo konzoli. A za mě Myslím. je to úplně v pohodě. Pokud se ten mobilní port povede, jo, jako třeba ti Vampire Survivory nebo GTAčko, jo, relativně, jo, přijde mi doteď crazy, že můžeme dát San Andreas na mobilech, jo, když můj kom v době, kdy to vyšlo, to reálně nezvládal skoro. Někdy se stane i opačný efekt, že mobilní hra vyjde na konzole nebo počítače, jako to bylo třeba v případě Genshin Impact. Jasně, Genshin, jo. Tohle to se ale většinou zase tak často neděje, jo? protože málo která mobilní hra má gameplay natolik dobrý, že, že by to zabavilo i PCčkáře nebo konzoly. A já jsem vyzkoušel třeba i několik MMORPG, ček, a to už potom chce třeba na tabletu hrát, nebo MOBA, jo, MOBA, absolutně fantastický, Bang Bang Arena, to mě strašně bavilo, na tom jsem si jednu dobu šíleně ulítal. Ty, ty, jsou o něco náročnější, co se týče gameplaye. Když tedy ale nepočítáme mobilní porty velkých her z konzolí nebo kompu, nebo odbočky velkých titulů, které vznikají jenom proto, aby z vás vytáhli love, jako třeba Diablo Immortals, tak zjistíme, že na telefony nevychází skoro žádný velký nebo revoluční tituly. Není tak u počítačů nebo u konzolí, fakt, kde... Je fakt, že hodně toho, co jsou zajímavý a jako AAA tituly a tak dále, tak jsou to starší tituly. Teď fakt novýho nic nevychází. Ani to PUBG, Není žádná extrémní novinka. Jo, je to, chápeme se, to je fakt, že to nejsou nové hry každé tři měsíce vyjde nějaká obrovská hra, která doslova změní gaming od základů. Já za mě, co jsem tak jako vnímal, tak poslední fakt revoluční mobilní hrou byl Genshin Impact. Ale Genshin Impact to už jsou taky čtyři roky od vydání. Výváři mobilní her zkrátka experimentují o dost míň než výváři na PC nebo konzole. A tak se tedy žánry mobilní her tak nějak ustálily a začaly stagnovat. Hromada vývářů si uvědomila, že jsou schopni prodat čím jak nejjednodušší hru vlastně víc než nějakou komplexní, složitou, brutální AAA. Tak jasně, no, protože jednoduchou hrou a rychlým a jednoduchým relativně a ještě navíc třeba i náhodným dosažením e, vítězství nebo splněním levelu podojíš do pamínek. To je třeba Candy Crush Saga a podobné tituly. Hru, chápete? A že většině mobilních hráčů nejde o gameplay, nebo o příběh, nebo o nějakou zábavu, ale o rozptýlení. Já osobně vnímám hraní mobilní her jak cigaretu. Jo, vy si to prostě pošlete, když čekáte na autobus, dáte si tu dopamin šlehu, jo, mezi tím krásnou rychlou, schováte to do kapsy a pak to zase vytáhnete, střelíte si to a jedete dál. A s tím, jak jednoduchý mobilní hry hmm, většinou hmm, jsou, jo. tak tady přichází další velký problém mobilní her, kloni. Kloni úspěšný her se objevují i u velkých AAA titulů. No ovšem ve sféře mobilního gamingu je tenhle ten problém s klony mnohonásobně větší. Jednou za čas se objeví hra, která okouzlí nějakou skupinku lidí. A většinou právě díky tomu, jak strašně jednoduchá je, tak přijde obrovská vlna napodobitelů, kteří doslova nedělají nic jiného, než že čekují jaká... Svezem se na té vlně, jo, to je, řekl bych, asi normální. Hraje zrovna trošičku trendy a pak ji kopírujou. A pak ten trend chtějí vyždímat do poslední kapky, aby i oni něj získali trošilinku z toho úspěchu toho originálního titulu. Máte rádi A co Angry Birds? Není problém, další klon. <laughs> Dneska už na telefonu hraju jenom solitér na záchodě. Amen. <laughs> Já šílený, jak rychle tyhle ty klony mobilní her vznikají. Stejný. Hele, ale jako ono obklonovat úspěšnou skákačku a podobně. Prostě dáš tomu jiný kabátek a hop, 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 sem tam trošičku něco jiného, nějaký jiný odměny a jinak dál, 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 nekonečně odemykání generických levelů, jo? Žánr hry, stejná věc, naklonovaná tisíckrát, kopie, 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 kopie. No, to je, to je úplně dystopický. Kdo by to řekl, že v době, kdy se začaly telefony vyvíjet a kdy začaly dostávat brutálnější a brutálnější výkon, tak já jsem si představoval, že mobilní gaming bude jako budoucnost. Jo, že buď budete hrát fakt velký konzolový tituly přímo na telefonech, anebo že píchnete telefon do nějakého doku, od se vám přepne na monitor a vy budete moct hrát fakt jakože velký konzolový tituly. Ježíš, to by bylo fantastický. Ty mobily mají dost výkonu na různé bláznivé hry, ale ty hry tam prostě nejsou. A připoj to na HDMIčko, což ty USB-Cčka uměj, si to připojíš USB-Cčkem k televizi, vezmeš si gamepad a můžeš pařit. Ty jo, wow. Protože jo, hrát GTA San Andreas na mobilu je dobrý. Ale hrát GTA San Andreas na mobilu už můžeme jak dlouho, deset let? Vývojáři mobilní her objevili totiž takovej vzorec. Vzorec tak šílený, že jestli vy jako herní vývář ho nepoužíváte, tak vlastně vyděláte čtvrtinu toho, co konkurence, která ten vzorec používá. Vzorec, který udělal z mobilního gamingu Gamble. Ne Gamble, hlavně Gamble se zlatým dnem. Důl. Důl na režování penízků. Vzorec, který udělal z mobilního gamingu to, čím je teď. A mluvíme samozřejmě o mikrotransakcích. Já nemám nic proti mikrotransakcím, sám hraju Guild Wars 2, jsou tam mikrotransakce, můžeš si kupat různé skiny, doplňky do hry, rozšíření pro hru, ale nikdy si nekoupíš vítězství. Nesnáším hry, které jsou založeny na stylu pay to win, což třeba jsou různé stavební tituly, jo, dobyvačné tituly. Tady postavíš Políčko, budeš moc mít opět vojáků víc, no a to políčko se bude stavět dvě hodiny. Takže pay to win, máš ho postavený instantně. Že jo? Dneska už Anebo semka půjdou vojáci čtyři hodiny, ale když trošičku zacvakáš, tak tam budou skoro hned. Každá mobilní hra má mikrotransakce. A co víc, každá mobilní hra vzniká jenom proto, aby tam byly mikrotransakce. Už já fakt nevím, jestli existují ještě herní výváři, kteří dělají mobilní hry, protože chtějí vytvořit dobrou mobilní hru a pak z ní vydělat. Ale spíš si myslím, že existují mobilní vývojáři, kteří prostě vymyslejí ten nejvíc skemy shady model. A to jenom proto, aby si naplnili kapsy. Nechcete čekat tyho 4 hodiny, než se vám postaví domeček. Nevadí! Zaplaťte tady 5 euro a máte ho postavený hned! Jej promiň, dneska už nemůžeš hrát vyčerpat si toti veškerou energii. Ale když mi pošleš nějaký to euro, tak ti tu energii dobiju a... Bu to mě přišlo vždycky hrozně zlý, pro dnešek už si vyplýtval své body energie, už nemůžeš dál nic dělat. Instantní uninstall. Budeš moc hrát celý den? Tyhle. A nebudu říkat, taky jsem si do pár her trošku navalil kredit, manželka taky, že jo, nakoupili si nějaký mikrotransakce. Ve finále, hele, já třeba nepiju, nechodím do hospody, tak no okej, okay, tak se to dá přežít hry využívají tunu a tunu psychologických heků, dopaminovej heků a Jasně. FOMA. Do popisku vám hodím odkaz na jednu prezentaci o mobilním gamingu a jak vytvořit perfektní systém, který toho hráče uvězní v té hře a donutí ho utrácet. Je to sice za mě strašně nemorální a shady, ale je to hodně zajímavé. Je to obrovsky nemorální, protože hele, děcka, děcka na tom úplně nádherně dokážou ujet. Prezentace. No a tyhle ty hry jsou speciálně vytvořeny tak, ať vás chytnou a nepustějí. A co víc, ať vás donutí v nich utrácet prachy. Někteří jsou vůči tomu imunní víc a někteří míň. Já mám pocit, že každý rok se objeví nějaký článek o dítěti, který si na mobilní hře natíkal tolik mikrotransakcí, že reálně zadlužil své rodiče do konce života na no, ty praktiky z eh, mobil... No, ale slyšel jsem o tom, že nějaký chlapec z Británie pro, myslím, Farming Simulator nebo Garden Simulator nebo něco, vycvakal Takínkovi z kreditky. 30 tisíc liber. Mě by zajímala jedna věc v prvé řadě. Kde vzal tatínkovou kreditku? Za druhé, jak to, že si toho tatínek nevšiml? A za třetí, jak je možné, že tohle toto se vůbec stane? Jo. <laughs> her se časem přelili i do velkých titulů na kompy a konzole, a to primárně v žánru, který všichni nenávidí, a to je live service hry. Hry, které vás mají udržet, je hrát čím jak nejdíl a utratit v nich čím jak nejvíc peněz, protože celý ten gameplay je postavený na tom, ať v tom utrácíte peníze. Ovšem, tyhle ty hry na kompu a na konzolích se většinou setkávají s obrovskou vlnou kritiky. Jako třeba Avengers, live service hra, která flopla tak strašně moc, že už se jí doslova nedá ani koupit. Nebo třeba šílený flop Kill the Justice League, anebo asi jeden z těch největších flopů v dějinách historie gamingu Skull and Bones od Ubisoftu. Hra, která začínala v roce 2000... Jo, to byla hra, která mě lákala Skull Bones a všude, kde to slyším, tak je na to strašně negativní kritika. 2013 13 jako datadisk pro Assassin's Creed 4 a potom v roce 2017 byla oznámena jako samostatná hra a nakonec vyšla teď v roce 2024 a je to vlastně jenom live service hra, kde jezdíte s loďkama a ničíte další jiný loďky. Ale upgradeuješ ty lodičky, víš? A nějakým zázrakem je gameplayově horší jak Black Flag. A ještě šéf Ubisoftu je natolik p... Banej, že se rozhodne tu hru označit jako quadriple A titul, a ještě jí zdraží z 60 dolarů Kvadratu? na 70. Jasný, hmm. potom jsou tady výjimky jako třeba Helldivers, což jako je naprosto skvělá hra. Ale u Helldivers jde cítit doslova, že oni chtěli primárně vytvořit dobrou hru. Tak to je to samé jako Baldurky nový. Prostě jsou hry, na kterých se pracuje, proto aby ta hra byla skvělá, fantastická. A pak jsou hry, na kterých se pracuje, jenom proto, aby ty hry vydělaly peníze. Jo. Já to zase přirovnám těm Guild Warsům dvojtkám, který hrají už 11 let a pořád přibývají noví hráči. Sice to není ta nejhranější multiplayerová hra, to nejhranější MMORPG na světě, ale je to hodně hraný RPG a je to hodně oblíbená hra a pořád se dál a dál vyvíjí a bobtná. To mě na té hře baví. Neskutečně moc když to u Skull and Bones jde cejtit, že oni primárně chtěli love. A právě jen díky těmhle těm negativním ohlasům a bojkotu hráčů se nedostal na to místo, kde je momentálně teď ten mobilní gaming. Což je místo, kde jsou jenom soule s tituly, který z vás mají vytahat poslední korunu. Mobilní hráči tak ti mají jako celkem v Vlastně, co hrajou, <laughs> jim je to úplně jedno. Jo, a když to neřešíte, tak ty korporáty z vás ty peníze vymačkají. Protože ono se to tváří, jako že, hej, já tý hře dám 5 dolarů, ale ušetřím zase spoustu spího času, za, za mě je to vin, ale ten dlouhý čas je tam daný jenom kvůli tomu, aby si ty prachy poslal peníze. Jo. Celý ten gameplay je postavený jenom na tom, ať tam dáváte prachy. A jako třešničku na tom dortu špatný reputace mobilního gamingu jsou 100% reklamy. Protože asi všichni víme, že ty nejhorší reklamy. <tějí> jo, jasně. Reklamy z mobilu, které nejdou přeskočit, které uh, dělají paseku hrozný. Na mobilní hry, to je jako sporu, Protože co je, co je, co je tohle? Co, co se děje tady, kámo? Ty reklamy jsou častokrát tak absurdní, že po dokoukání vy zvládnete říct jenom Co to? Co to bylo? Někteří z ně a někteří rovnou do vás si to, vyšel. Jsou dokonce tak špatní, až se stali brutálně mímovaný, jo? Jako už taková ta stará old school klasika, level 1 kruk, level 100 boss, jo, to, to, bylo všude. Tyhle ty reklamy jsou postaveny na několika věcech. Ta první zmást vás natolik, že vlastně nebudete chápat, o čem ta hra je a donutí vás na toto kliknout a po případě tu hru stáhnout. Ta druhá je to tak špatný ne. gameplay, že vás to donutí to stáhnout a vyzkoušet, jestli v tom budete lepší. A třetí typ je snad ten nejhorší typ mobilních reklam, protože to jsou takový ty klamavý reklamy, které ukazují úplně jiný gameplay, po případě úplně jinou grafiku, než jakou ve finále ta hra má. Znáte to, vyskočí na vás nějaký random trailer na úplně nabušenou hru, vy si říkáte, ty jo, to vypadá na mobilní hru, dobře, podívám se na to. Kliknete to a tam, že spoj tři barvy. A pak mi pošli pět dolarů, aby zjistil, jestli si vyhrál. já jsem si říkal, <laughs> Ježíš Maria, ale to je tak častý typ hry. Spoj tři barvy, rozmotej provázek, tady posuň kostky a. Na tohle nemůže nikdo kliknout. Kámo, nikdo nemůže klikat na tyhle ty fakeové reklamy, to není možný. No, a tenhle ten víkend jsem byl se svým malým bratránkem, který zrovna objevuje kouzla mobilního gamingu. A ještě k tomu hraje takový ty free-to-play hry, kde neustále furt skáčou reklamy. Jakože fakt, vy uděláte jednu činnost a vyskočí vám tam reklama na jinou skemovací hru. No a teď se tak na něj koukám, mu <laughs> tam bliká ta jiná hra, víte co, on se tak na to dívá, klikne na to a stáhne to hned. Naštěstí teda on potom pochopil, že to není Minecraft, že to... Naštěstí má hodňáka v strejdu vydrajla, jasně. S kem, vysvětlil jsem mu, jak ty hry fungují, jo, a doufám, že jsem z něj udělal lepšího člověka. <laughs> Ale říkal jsem si, jestli takhle to funguje u něj, tak takhle to musí fungovat u tisíců, deseti tisíců, až milionů dalších jiných dětí. A to je právě to, co mě vždycky fascinuje, že uh, tato cílení je nejvíc patrný na ty lidi, kteří prostě ještě z toho nemají rozum, neznají ani hodnotu peněz, neznají ani uh, smysl reál, reálie v rámci skému, neznají prostě... Jsou to takové jako naivní lidičkové ty děcka, a jsou schopni v tom projet absolutně nechtěně a víceméně možná i jako bez nějaké extrémní viny, bez nějakého vlastního zavinění strašný prachy. To je crazy, jo? Dneska každý druhý malý dítě nehraje na kompu pořádný hry, jako to býval u nás. Nehrajou mafiu jedině. Jo, kdyby hráli na kompu pořádné hry, jako my, starý páky, tak na tom budou stejně blbě, jako jsou, akorát si myslím, že... Um, by neprodělali tolik peněz. <laughs> ale upřímně já se přiznám, ještě než ho pustím, soráď za to, za to furt, za to zaklikávání, za to pauzování, ale i v těch Guild Warsech, když vyjde nějaký nový skin, hej, musím ho mít, chci ho, potřebuju ho, ne, nepotřebuju, jasně má miliony různých skinů, ale občas ho chci. Pokážou jí projet a nebrečej u těch závodů, že je to tak strašně těžký, ale oni místo toho hrajou brain rot hry na telefonu, který tam blikají, svištějí a donutí vás to utrácet dlouhé. No a když si spojíte všechny tyhle aspekty, jako zhoršování kvality her, stagnace celkového žánru, miliony a miliony herních klonů a reklam spekla, tak dostanete odpověď na to, proč jsou mobilní hry vnímány hůř, než byly kdysi. No jo, ale taky na druhé straně je ok. OK. Na zbytek se dodívejte. Vidrail zapomínáš na jednu věc. Jsi to to je na tomto jediný, je to shady, je to divný, je to skemerský, ale si to, proč se namáhat s něčím pořádným, proč se doslova do písmené budeš jako Pff, shady game developer zabývat něčím pořádným a něčím našlapaným, když víš, že ty ptačí mozečky to zkousnou ve formě třech blikajících kostiček a jsou ochotní tam nasypat 100 euro denně. To je ale celkově, já si myslím, že to je chyba. Jo. Já osobně nemám úplně nic proti mikrotransakcím, ale ta hra by neměla být založená na mikrotransakcích. Ta hra by tam měla být jako třeba ten, ta vizuální podpora. Chceš se odlišit, chceš si udělat jiný skiny, chceš bla bla bla, jo? Tak pak v pohodě. Ale třeba zrovna rychlost stavby nebo rychlost vývoje postavy závislá na zainvestovaných penězích. Jakmile je to opravdu systém pay to win, tak je to úplně napitel, no a nebo ještě dneska se můžeš dostat k jednomu typu hry a to je World of Tanks, to je pay to play, jo, protože ty pokud nejdeš s v munici, tak si vlastně úplně jako nezahráš. Je to takový docela zvláštní, ale přijde mi, že fakt jako hele PCčko, konzole a podobně dostávají zajímavý herní tituly na ten mobil, to úplně moc procházet nechceš, ale na druhé straně zrovna Apple Arcade je hodně zajímavý, ale jaký je Apple Arcade? jaký je Apple Arcade. Do Apple Arcade se dostanou jenom některé hry, naprostá většina z nich nejsou, myslím, že všechny dokonce, nejsou pay to win, jo, jestli jsou tam nějaké mikrotransakce, tak maximálně nějaký vizuální a těch her je v Apple Arcade hrozně málo, ale jsou docela zajímavý. Dejte mě vy do komentářů, i tady do chatu na Twitchi vědět, jestli vám přijde herní mobilní gaming, nebo herní mobilní, mobilní gaming obecně, jestli vám přijde fakt jako pff, úplně v garbage, když tak co hrajete, ze kterého roku třeba ta hra je, jestli vás to baví, anebo jestli vůbec na mobilu hrajete, nebo ne, a jinak odebrat, lajkovat, sdílet, pokecat si s náma live a čeknout, Mikofi a Vidrailovi, díky Vidrailovi velký shoutout, protože si myslím, že tohle to bylo dobře zpracované a mělo to hloubku. Prostě jenom dojít do pamínek a dojít penízky. Chápeme se. Jo? Ok, mějte se. Čau, čau, čau.